Za podpory statutárního města Hradec Králové proběhl další ročník hradeckých sportovních her mládeže s mezinárodní účastí. Sportovní klání mezi zástupci hradeckých státních i soukromých škol má zvýšit zájem dětí o sport. Pozitivně tuto aktivitu hodnotí i pedagogové. Naše škola se zúčastňuje každoročně, pravidelně. Jsme škola, která má výborné podmínky na sport, takže by bylo hříchem a bylo by špatné, kdybychom neumožnili našim dětem se porovnat s ostatníma dětma. Smysl těchto her je úžasný, kdy se v době, kdy v těch školách se děje už toho trošku míň, kdy se děti v pěkném prostředí a v pěkném počasí setkají, porovnají svoje výkony. A taková to masová akce je vždycky na školách vítaná, protože sami bychom ji nedokázali ani uspořádat. Akce byla dvoudenní. Během prvního dne se děti zapojily do atletických disciplín. Já jsem se zapojila do štafety a vrhala jsem koulí. Jsem tady po druhý a líbí se mi to tady, je to tady příjemný. Jaká sportovní disciplína vlastně třeba tě čeká, nebo co už jsi absolvoval? Už jsem dělal kriketák. Házal jsem kriketákem. No a štafetu jsem běžel. Letošní sportovní hry měly dokonce mezinárodní účast. Na závodech se objevily týmy z polské Vroclavy a ze slovenské Banské Bystrice. Hradecké sportovní hry mládeže se v letošním roce uskutečnily už po 15.